Přišli do školy, že nezaspali, přišli včas. Doufám, že dneska se jim bude dařit učení. Chtěla bych přivítat vás návštěvníky, vás rodiče. Vítám vás jménem školy Noé, křesťanské základní školy a mateřské školy. Taky oceňuji, že jste v sobotu vstali a nenechali rozhodování o škole jen tak a přišli se podívat. Já doufám, že ten čas, který tady trávíte, bude pro vás zajímavý, bude užitečný, že vás nějakým způsobem obohatí. My každé ráno začínáme aktivitou, která se jmenuje Duhové ráno. A pojmenovali jsme to Duhové ráno podle biblického Noé, který jeho příběh asi znáte dobře. A on vyhlížel dobré znamení, vyhlížel duhu. A i my se snažíme vždycky vyhlížet to dobré, co v tom dni nastane. A o to tedy máme to Duhové ráno. Většinou ho zahájíme písní, zpíváme písně jak s křesťanským textem, tak písně lidové, nebo nějaké tematické, třeba když se druháci učili abecedu, tak jsme zpívali na písničku o abecedě a podobně. Potom následuje třeba krátké čtení příběhu, nebo nějaká aktivita, při které se vzájemně poznáváme, nebo při které se snažíme tady vytvořit atmosféru spolupráce. To Duhové ráno zakončujeme modlitbou, ta je dobrovolná. Dneska si dostali tu úkol paní učitelce, možná, že děti se budou trošku stydět. A v té modlitbě se snažíme předat Bohu, protože víme, že člověk má určité limity, ne všechno se mu vždycky podaří, tak jak si to naplánuje, takže vydáváme to Pánu Bohu a doufáme, že on nám v tom pomůže. Učení pro všech těch věcí, co nás čeká. Takže, kdo budete chtít, třeba z dětí, co jste tady na návštěvě a chtěli byste si s náma to Duhové ráno vyzkoušet, tak určitě jste zváni. Pokud se chcete pouze podívat, tak samozřejmě není to problém. Tak a já se přidám teda do prostředka. A začnu teda já. Jinak je nás tady hodně rodičů. Děti teda musím pochválit za to, že ta Duhová rána krásně se modlíme, je to v podstatě dobrovolné, ale tak jako cítím, že kdo chce, tak třeba už se i přidá. Nevím, jak to bude dneska, protože se děti můžou třeba trošku stydět, tak buďte na nás schovývaví. Tak začnu dneska já. Tak děti, já strašně nerada vstávám brzo ráno, to opravdu teda mě nejde, protože nejsem ranní ptáč, ale jsem noční sova. A protože v sobotu většinou už tak jako nejím do školy, tady za vámi, ale pospím si, tak dneska se mě teda nechtělo fakt vstávat, to jsem teda byla taková z toho rozladěná. Ale teď už jsem ráda, že jsem tady, protože tady mám vás. Takže teď už se tak cítím lépe. Tak proto jsem si dneska vybrala polojasní. Tak, můžeme začít třeba od Sofinky. Já mám radost, protože dneska je den otevřených dveří a že se mi dneska povedlo brzy vstát. Tak jste mi máš radost. Takže do školy se těšila. Tak, Marianka chce nám říct, si vybrala sluníčko, je to dobrovolný, Marianko. Takže jestli nám to říct, nejsi tak nemyslíš. Ty máš radost ze všeho. Tak, to je fajn. Takže proto jsi sluníček. Takže máš dobrou náladu, i když je super. Tak jo, on se zašel. Tak, Oli? No, tak mně se líbilo, že jsem šel do školy dneska a že mi přišel táta. Že tady máš taťku, to ti udělala radost, já vím. Já jsem s taťkou mluvila. Tak fajn, tak děkujeme. Tak, Danielka. No, tak mně se nelíbí. No, že ještě nepřišlo Juli, že se to jmenuje paní Moctývka. No, a líbí se mi, že je dneska den otevřených dveří. A že... Tady máš mamku. No, a jo. Tady máš mamku. Takže mráček znamená, že ti tady chybí tvoje kamarádka,
Sluníčko máš, protože jsi ve škole, že nemáš malý, že můžeš ukázat, jak jsem dříví. Že si mamka vyfotila můj rodotný. Že si mamka vyfotila tvůj rodotný. Tak já ještě musím říct k tomu rodotménu, že děti ho rádi malovaly, docela jsme se u toho i nasmáli a tak jako jsme se u toho zblížili. A teďka vám ho určitě pak budu chtít ukázat. Tak, Kubík. Tak, my jsme chtěli stát do školy, ale jsem rád, že to mám prostě jako a zbrachou. Tak ty jsi podobně na tom jako já, veď? Ráno jsi podobně jako já. Tak ty nerad vstáváš ráno. Rád si přispíš, veď? Tak jo. Tak, Lucinka. Sestra vzala kamarádku a kamaráda. Tak, Ondrášku, jak ty se dneska cítíš? Nechtěl jsem stávat. A šťastný jsem, že otevřu dveře. A pak mohli přijít na tebe vnímat teď. Děti, a budeme hezky vnímat poslouchat, co říkají ostatní, ano, aby jsme věděli, jak se cítí. Tak. Adélko. Tak ráno vstávám. Jste vstávám. Lístečko. Jsem taková ospalá. Jsi ospalá. Tak za chvilku budeme zpívat písničku, tak se určitě brzy probereš. Tak a ty tady máš mamku, viď? Máš tady maminku. Tak jo. Tak a Míša? No, já jsem rád, protože zítra pojedeme do zábavného parku. A nechtělo se mi stát. Ne, tak my jsme teda naše skupinka, to je taková nevstávací skupinka. Tak, dobře. A pak tady ještě máme zataženo. A i vlastně deštilu tam je. A tam teda nikdo není. Tak doufám, že i z rodičů by tam nikdo se nepostavil. Že jste rádi, že jste tady. Tak fajn. Tak, teďka si Sofinko, prosím tě, můžeš někdo podat. Tak, uděláte děti krásný kroužek. Mně se ještě líbilo, že v pondělí máme volno. Pondělí volno, ano, tak dobře. Tak, já jsem si ještě pro vás, protože my ty nálady umíme dobře, už se hezky dokážete vyjádřit, tak jsem si ještě připravila příběh, ano. Takže teď budete krásně poslouchat a uděláme si vyvození z příběhu a kdo pak bude chtít, je to zase dobrovolné, kdo pak bude chtít, tak se může k tomu příběhu vyjádřit, kdo ne, nemusí. Tak a já jsem pro vás vybrala příběh, který se jmenuje Krásná červená svíčka. Rébus. Zkusíte si ho ve dvojicí. Děláte si sami dvojice? Jo, zvládnete? Tak. Na mobilu, ještě abyste věděli, co máte dělat, jo? Na mobilu máte vždycky písmenka, jo? Takhle A, B, C, D, E, F, jo? Vždycky 3 písmenka. Máte to tady i takhle nafocené na tom. Kdybyste náhodou to nějak špatně nemohli přečíst, tak se můžete kouknout na ten mobil přímo. A máte vyřešit rébus. Takže když máte tadyhle, že to je první číslo označuje klávesu, takže 6 bude 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tady to je 6, jo? 6. klávesa. A druhý číslo, ano, druhý číslo v závodce znamená písmeno, které tam je. Takže první písmeno bude N. Jo? Jasný? Rozumíte to všichni? A kam to je? To máme jakoby napsané. To tady na mnou platí. Tady na to, akorát já se tady nějaké staní prakticky, a vlastně to bylo hodně ředitelka. Tak pro rodiče, tak já vám tady dám návštěvník. Tak, můžete si klidně do nějakého koutečka přijít, tak máte
Tak, kluci, nechte Filipa a Filip se rozhodne, jestli jako půjdeš do Filipa, ale říká, nebo si stříněte, tak si stříněte. Tak jo, Kluci, stříněte si. Kámen, nůžky, papír, stop. Tak, to stříháš, takže Filip s Filipem, tady mám propisku, tak, na. A můžete teďka jsme měli seminář s Školkou vlastně v sobotu, tak jsme právě impulsy s pánem a je se mnou a jsou tam různý příběhy, prostě jako různý doplňovačky a tak. A tady je vlastně vždycky nějaký veršiček z Bible, který jsme mi natočili vlastně technický veršiček a k tomu je myslím nějaký jako příběh vlastně do života. Výchova k tomu, aby jak se choval, jako míru hezky usmálit, bylo třeba smutný. A nebo jestli jste svíčka nebyli, jestli jste byli tam doma, tak to si můžete třeba každý večer takhle pro sebe rozhodnout. Tak, teďka si děti pomluvíme. Pravidlo je takové, že každý si vybere jenom jednu modlitbu. Kdo nechce, tak nemusí. Tak, Žolí, hezká stupní. To jsme nezamíchali jsme ty žolíky, to jsme taky nezamíchali. Tak, prázdniny a tábory. Dneska se krásně hlásíte. Dodržování pravidel. Tak to se rozbíráme. Zaučení. Za paní učitelky a za paní ředitelku. Jolie. Za zvířátka. To je tvoje oblíbená věc. Za kamarádské vztahy. Nechte by si to někdo vzít za vaše třídy? Za kamarádské vztahy. A někdo jiný to nechtěl? Ondra. Tak, ale pravidlo je jenom jedno, jo? Takže klidně můžete někdo i v tom duchu. Za školku, za zdraví, za jídlo, škola v přírodě, děti v Africe, za ochranu, za čisté okolí, pomáháme, můžeme pomáhat, a za pana prezidenta tady. Tak žádnou jsi se vybrala? No, já mám tu školu. Tak můžeš mít školu se příště, jo? Je prázdná tabulka. Mají všechny děti si, mají srovnáno, tak jak potřebují. Můžu si dej tabulku, ať máme ještě možná jedna volná tabulka, tam je jedna jediná, no, tak to můžete si klidně půjčit. Tak a děti, my se podíváme tady na tabuli. Všichni se sem podívají, co my to tu máme za obrázek, kdo to pozná, co to je? Co to je? Zdvíhneme ruku, kdo to pozná. Kubíčku. Maska. Pojďte si to všichni říct. Maska. A na tabulku do toho levého horního vyskládáme slabiku, kterou maska začíná. Můžeme skládat. Maska. Do levého horního rohu. Věci, která je levá, a skládáme první slabiku. Budeme skládat. Luky už má výborně. Martinka má, Kubík, Pavlík,
Ještě skládáme ma. Můžeš se podívat na pusu, paní učitelce? Ma. Tam poznáš taky, když neslyšíš. Máme všichni? Ma. Ještě někteří skládají a už mají snad všichni. Ma, Adam. Ma. Koukni se mě na pusu. Ma. Saháš na něj dobře. Na to písmenku, tak si ho tam dej. A máte ještě si opraví. Ma. Taky si ho měli. Zbyhneme tabulku. A tady nám tabule prozradí, jestli opravdu to máme dobře. Maska. Červeně je ta vaše slavika. Můžeme se podívat, je to správně. Další slovo a další slaviku, kterou vyskládáme hned tady do toho řádku, jenom děláme malou mezírku, ale hned do toho řádku budeme skládat další slaviku. A to je slavika, kterou začíná slovo motýl. Skládáme motýl. Vyskládej slaviku, kterou začíná slovo motýl. Motýl, kterou začíná. Ale my skládáme první slaviku, první dvě písmenky. Motýl. A to ještě zdůrazní. Tak to máme skládat takovou Vojtíšku. Motýl. První písmenkou, Vojtíšku. Vojtík. A druhé písmenkou. Takhle, jak to máš? Ano. Tak. A skládáme do pravého rohu poslední slaviku. A to bude slavika, na kterou začíná tenhle obrázek. Pojďte si říct, co je na obrázku. Labuť. Naskládáme do pravého horního rohu slaviku, kterou začíná slovo labuť. La, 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 la. Vojtíšku, rozumíš už? Jo? La. Tady dáme la. Jenom první slovo. S se nezačí. La. Dáme. La. La. Výborně. Máme už všichni, Adámek, Lukáš. La. La. Co tam slyšíš? La. Máme všichni. Tak teď si ten první řádek přečteme. Co tam máte? Vy naskládaný. Pojďte číst. Ma. Ukazuj si a čteme dál. Mo. A čteme to poslední. La. Dobře. A budeme pokračovat v druhém řádku. Labuť, bylo to správně. A v druhém řádku pokračujeme. Hned pod ma položíme slaviku, na kterou začíná právě tohle slovo. Víte, co to je? Lupa. Pokládám slaviku lu. Lu. Hned pod ma, správně, položíme slaviku lu. Máme už lu. Lu. Výborně, ano. Dobře. Lu. Tak to vám šlo moc hezky. To bylo rychlé. Podívej se. Máte správně? Všichni si zkontrolují. Máte lu? Dobře. A máme další obrázek. Co to na něm je? Co to je za obrázek? Kubíčku, kdo to na něm je? Hraje na trumpetu, dělá muziku, tak to bude. Jde, muzika. A vyskládáme pod slaviku, hned pod druhou. Skládáme pod slaviku druhou. Skládáme muzika. Mu. Jenom tu první, ty první dvě písmenka. Mu. Mu. Výborně. Mají všichni
Mu. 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 Ano. A sky. Tak, máme všichni mu. Zkontrolujeme si, myslím, že máte všichni dobře, co jsem viděla, co se vás mohla obejít. Mu. Podívej se na tabuli, Toníčku, když se taky podívat, opravdu je tam mu, máte správně. No a poslední. Znáte, co je obytný přívěs, děti? Kdy se používá obytný přívěs? Třeba? Na ničeho nevážení. Třeba někam jede nějakou... Na dovolenou třeba, tak někdo možná obytný přívěs, máte to tam jako pokojíčku, dojdete do kempu a můžete se tam ubytovat, nemusíte stavět žádný stán, ani si dopředu zamlouvat nějaký pokoj. Tak, obytný. Dobře, tam nechám zbytečně moc mezery, velkou koukám. Tak, kdo ví další? Viděl. Bydliště. Tak, přečti celou větu. Napište adresu bydliště. Výborně. Ukážeme vám. Ty jsi už byla, viď? Ne. Nebyla. Chtěla to byla. Tak, ty jsi si střílela, když se tady dostaneš. Já se ještě zeptám, teda ještě tady dopíše. Zabydleli, od kterého vyjmenovaného slova to je? Proč tam je tvrdé i? Protože... Výborně, bydlit, ano. Obytný. Od kterého vyjmenovaného slova to je? Obytný. Je to takový byt, který sebou si můžeme vzít sebou. Jo. Takže, tak, odbyt, ano. Bydliště, teda od kterého slova? Hlásíme se, dobře. Bydlit, ano, výborně. Obývací, od kterého jmenované slova je to slovo příbuzné? To vědu tady. Obývat, ano, jo? A ukážeme vám, jo, obývací pokoj. U vás bývá veselo. Ale by se tam třeba často veselo, ale co bychom tam mohli doplnit? Hlásíme se. Martinko. U vás bývá Obyčejně veselo, ano, výborně. A od kterého slova je obyčejný? No, se podávám taky. Tak, jo, když tam ještě tady to trošku posunout a zbytkom byli na ty slova. Bo já to slova nebudu to ještě, když to tam je špatně napsané. Dobře. Můžeš škrtnout. Tak. Uvařím ti, Martine, bylinkový čaj, výborně. Musíte pozornost. Ano, výborně, tak. To vám občas říkám, že jo, musíte zbystřit. Jo, sedni si takhle a ona to vidíš, jo? A koukni si, jak to tam je napsáno, jo? Martina to neškrtnul, Martina ještě si neškrtnul to slovo, které jsme doplnili. A já jsem tam udělal dílí místo tvrdý. Aha, a ještě si, ano, správně jste si všimli, ještě tam není pořád to na konci. To jsme si sice ještě neučili, ale když to opisuješ, musíš to psat správně. Tak tady máš ještě, tak si to správně. Tady máš na Tak, teď už by to bylo správně. A škrtnout
to tak, dobře. A králík je... Kdo tady ještě nebyl? Ještě kdo tady byl? Kristýnka ještě nebyla. Tak. Což je králík? Co to znamená, že je bývožravec? Že jí trávu, ano. Jo? Že jí byliny, pak bývožravec, pak trávu prostě. Dobře. Jaké jiné zvířátko je třeba ještě bývožravec? Víte ještě někde? Některý dinosauři. Dinosauři. Kráva. Co? Kráva, výborně, jo? Ano, kůň taky. Bývožravec, tak. Dobře, výborně. Tak, fajn, takže jsme si hezky doplnili. Teď si otevřeme pracovní. On the table. Ruby? Cheese. I'm hungry. Yes, I'm hungry too. Ruby? I'm hungry. Yes, I'm hungry too. Do you like cheese, Tina? Oh, yes. Spike, do you like cheese? Do you like cheese? Tina? Tina. Yes. Good. Okay, watch this. Whee! Okay. Watch this. Be careful, Spike. Be careful, Spike. Oh no! Oh no. Do you like yogurt, Spike? Do you like yogurt? Spike. Good job. Good job. Thank you. Have a seat. I'm hungry. What does it mean? Co znamená? Very good. So let's say it together, okay? I'm hungry. Very good. I'm hungry. Okay. Daniela. Do you like cheese? Yes. Anna. Andra, do you like bread? So Oliver, do you like fish? No. Misha. Do you like yogurt?
No. No? Yeah. Do you like rice? No. Do you like rice? Do you like rice? Yummy? Yes or no? Yes. Yes. Okay. So, do you like pasta? Yes. So I need 2 volunteers. Adelka. Say, do you like? Yes. Now you answer. Dnes to dohledáme se mnou angličtinu a teďka si vezmeme poslední předmět, který máte rádi. A co to je? Matematika. Tak ještě než usednete do lavic, tak trošku se procvičíme. Tak uděláme si 10 skoků. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Tak 5 na náchod. 1, 2, 3, a skoky na jedné noze. Co to zvládne? A můžete i do kolečka. Tak a uděláme si matematickou rozcvičku. Tak a hezky od 10 do 100 si procvičíme. 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. Výborně, a stovky 100. 100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Výborně. Bezvadný, tak to jsme zvládli. Rozdávám další číslička, vypadá 20 svoji namlouvanou. 11, kubík, 6, 8, 9, 12, dobrá, 4, 17 je Míša, viď? 16 a Olga, 4. Tak máte všichni čísla? Výborně. Tak. Telefonní ústředné číslo 7 volá číslo, které je o 2 větší. A postav se prosím. Ukažte čísla. Kubíku a Míšo, musíte ukázat čísla. Lucko, Sofínka si poradí sama, ano? Tady telefonní stanice číslo 6, volám telefonní stanici O kolik? o 14 větší, tedy telefonní číslo 20, volá telefonní ústřední. Tak, Lucko, prosím tě, budeš vyvolávat i někoho, kdo ještě nebyl, ano? Tak, tady kluci ještě nebyli, tak si vyber. Já totiž nevidím, co má Ondra začít. Tak Ondra ti řekne 12. O 8 menší. O kolik? O 8. Výborně, o 8 menší. Takže Ondro, jsi na řadě. Telefonní ústřední
4 menší. Tady telefonní ústředna číslo 9, volám telefonní ústředna 2 větší. Tady telefonní ústředna číslo 11, volám telefonní ústřednu o 4 menší. Tak, tady telefonní ústředna číslo 7, volám telefonní ústřednu o 10 větší. Tady telefonní stanice číslo 17, volám telefonní stanici o 6 menší. Tady telefonní ústředna číslo 11, volám telefonní ústřednu o 5 větší. Tady telefonní ústředna číslo 16, volám telefonní ústřednu o 7 menší. Tady telefonní ústředna číslo 9, volám telefonní ústřednu o 2 menší. Tady telefonní ústředna číslo 7, telefonní ústředna už končí, položíme telefony. Tak, služba mi vybere papírky, ostatní si otevřou sešit matematiky, pracovní sešit, strana 29. Tak a máme tam krásného plavouka, to jsme ještě nestihli včera. A je už to procvičování nové látky. Takže strana 29, děti, cvičení 4 je to dole. Tak, jakou číslici, jakou desítku, děkuji děvčata, máme v tom první pavouku. Jaká to je? Už mám narysováno, ale hlásíme se, ano. Nekřikujeme. Tak, Lucinka se hlásila. 20. Takže tam je 20, sčítanec. A my ho budeme vždycky přičítat k těm dalším desítkám, těm druhým sčítancům, abychom do toho bílého čtverečku napsali výsledek, a to je součet. Výborně. Tak, prvního pavouka si uděláme společně. Oli, máš nachystáno? Ty jsi neodevzdal. Tak, odevzdáváš. Prvního pavouka si uděláme společně a druhého budete mít jako samostatnou práci, jo? Tak, Danielko, můžeš začít? Tak, 20 plus 60. Tak a součet je? 80. Takže do toho bílého políčka, vedle té 60ky, tak, ne, ale pracujeme všichni společně a pracujeme tady od té 60ky, ano. Napíšeme ještě jednou, jaký je součet? 80, výborně, Dášku, jo. Tak, další si vezme Ondra, 20, 50. a ještě přečti celý příklad. 20 a 30. A ještě jednou 20 plus 30, to je asi 50. Výborně. Tak, součet 50. Kubík se hlásí. 80 plus 20 rovná se 100. A ještě prosím přečti to tak, jak to tam je. Takže 20 plus 80 rovná se 100. Dobře, a ty už si řekl ten druhý způsob, jsi to obrátil, ty sčítance. Takže to by bylo 80 plus 20. Dobře. Tak, Míša. Takže 50. Tak vždycky začínáme tou 20. 20 plus 50. Tady máme. 20 plus 10 rovná se 30. Dobře, tak to už to máš věc. Tak, Adélka. 20 plus 50 rovná se 70. Tak, dobře. Mariánka zkusí další. Děti, kolik desítek je číslo 20? 2. A kolik to je jednotek? 0. 0. Výborně. Tak, Sofinko, 20 plus
písmeny jsou? Takže 20 plus 20. Rovná se 40. Dobře. Rovná se 40, tady to pořád stejně. Tak, ještě oliskus. 20 plus 40 rovná se 60. Dobře. Tak, teď si zkuste tímhle způsobem sami udělat druhého pavouka, ano. Ale ještě tam jeden příklad. Ještě jsme tam nenechali. Tady ten a pak ještě tady. Tak, když nám tohle ještě. 20 plus 70 rovná se 90. Pak ještě tady ten. Tak, a pak ještě poslední 20 plus. So can you read the first part? Are you wearing something red? Jo? Aha. Jaký? Aha. A David? Correct. I'm wearing something correct. I'm wearing Martina? I'm wearing something correct. I'm wearing something correct. Sit down. Okay. Now very quickly, can you, your group and your group, make the longest word? To je to nejdelší slovo, jak vymyslím. Musíme najít co nejdelší slovo. Dobrá. Ale nejde tam chápeš ani dvojitý V. Ani kůle tam nemá. Takže nic. To se, co? Musíme postavit. Ale nepostavit. Počkej, kde to je? Kde je to? Summertime.